Heureka, Bejček 11 vás opět zdraví u naší herní relace Wolfenstein The New Order. Dlouho jsme ho nehráli, protože jsme doháněli resty Assassin's Creed. United dohrávali, takže jsem zvědavý, už se ani skoro nepamatuju, kde jsme skončili. Myslím, že nás tam honila nějaká ta plechová, dá se říct huba, ten plechový pes. Tak jsem zvědavý teda, jestli hádám správně. Každopádně, jestli budeme před ní zdrhat, tak to bude ostré. Tak, jdeme se na to mrknout. Po dlouhé době Wolfenstein. Dlouho jsem ho nehrál, takže abych nevyšel ze cviku. Jo, vejdem tam a ona nás začne honit. Jo. Ono nás zabilo. Sakra, ale když zdrhnem tam, tak co teď? Ne, zkusíme to znova. Co s tím? No, tak to bude oříšek. Přemýšlím, jak to udělat. Co máme za zbraně? Laserový řezák. Tak jo, jedem. Ne. Fíha. Musím to přefiknout nožem. No, tak se budeme opakovat víckrát než jenom jednou. Zase ne. Něco s tím laserovým řezákem a něco s tím řetězem tam bude. Postavit se mu asi nemůžu. Tak jsme tady. Jo. Mapu. Tam je voják. Já už jsem zapomněl. Dělej. Šmejde. Už jsem zapomněl, jak se... Takhle.
kudy jdem, tudy. A nahoru. Jo, to je na záchodě. Jo. Tam je ten generál. Klid, potvoro. Půjdu první na toho generála. Teď by měl být přímo naproti mě. Tam je. Nejlepší banda stráží. Nabito. Jdeme dál. Ještě vezmu tam ten otazník jeden. Plán hlídek. Ježiši Maria. Jsem se lekl teďka. Až moc. Na mě vybafne tam nahoře, já jsem si ho nevšimnul, jo. No, výborně. Chtěl by to nějakou pořádnou zbraní. Dobiju ještě. Sice jsem moc nevyčerpal, ale ať mám nabito naplno. Mám jenom nůž a to, tak... Tak jo, jedem. Pamatuji se první toho strážníka.
nejde. Výborně. Tady? Ten otazník hledám právě. Tady. Tam už to vidím. Tak jo, jdeme dál. Co dole? To bylo to. Tak se na to podíváme, kam se dostaneme. Já si myslím, že vím. Jo. To je jediná cesta. Jediná cesta tudy. Do pytla, co teď? On na mě čeká. Jaj. Zase po mně půjde. Ne, dobrý. Thank you.
bevor wir hergezogen sind, waren die alle noch in Ordnung, frisch und munter. Uf. Ještě že tak. Tak jdeme nahoru. Štráse. Tudy. There, me too. Glad I let the monsters out of the cage. Why did you get exhausted? Tak jdu si pro kamarády. Že tam budou. Dobijeme. Here I was getting ready for this Nazi killing German bastard shows up out of nowhere. I swear on out of here, kill every damn Nazi that gets in our way. Careful with that door! A sakra. A my nemáme zbraně, my jenom máme nůž, že jo? Tak to je docela sranda. No tak to jsme si všimli všichni, že už jdou. No jistě, že můžu. Tak po Teoši. Nikdo nejde, tyjo. Že bych na to byl sám. Brokáda. Konečně nějaká munice podána, jo. Draví, to se bude hodit.
Tak jdeme na to. Jenom my dva? To všichni zemřeli? Tak okej. Všichni vězni. To bude paráda. Jo. Můžeme jít tam, ne? Ne, nemůžeme. Tak jdeme. Fergaci, to bude akce zase. Parchanti. Pejsánek. On ho odbuchl. Použij vypínač. Co je? Sakra. On mě doběhl nebo co? No tak. On za mě běhal, za mnou běhal asi. Neflákat se a jít, jdeme. Vem si to. Nikdo nejde, to dobrý. Ty parchante malej. Chtěl by to nějaký lékarníčky, výborně. Aspoň, že na nás mysleli. Hmm.
Ještě někdo? Moment. Jsem chtěl něco prozkoumat, že jo? Asi ne. Pojď vylez. Už mi jde. Parkanti. Si asi vezmu jenom jednu, protože... Ty šmejde, on ještě žil. Parkant jeden. Ale ne. Jsem tušil, že to nevyjde. Tady opravdu člověk musí být opatrný. Tak jdeme na tu akci. Zostory. Nejdi.
Zales. A jsem docela v pytli, že? Ne, došla munice. Do pytle. Tak jo. Tak jo. Už mi jde, jsem na to úplně zapomněl. To pytle, tam byla ta lékarnička, proto jsem si měl teďka jít. Takže, repete. Bum. Pytle, já jsem zapomněl na to. Takže opravdu se mi teďka nedaří. Nejde.
Do pytle zase nic, já do něho vystřílím zásobník. A nic, já musím vymyslet nějakou strategii rychlou. To nejde. Uf. No, to bude ostrý. Daleko jsme se neposunuli, co? Dám granáty, až ti bude špatně. Ne. On je dobře obrněný, tam se musím někde hodně dobře schovat. To vidíte granáty nějaký. Sakra. Tak znova. Medí. Pytle. Sakra, zapomenu zase na tamto. A už mám taktiku, už mám taktiku. A nesmím zapomenout na ten, no, na ten snímač, že po mně začne pálit. Tak jdeme na to. A je bez hlavy. Thank you.
next gate. Keep my back covered, bro. Useless Nazi dog! Pojď. A jdem. Kde jsi? Jo, mám to. Tak to bylo kruté, to bylo ostrý. Se sbírám municu. Konečně. Tak jo, jdu za ním. Já se posunu trošku dál. To bude asi taky ostrý. Mohl bych si přebít, že jo? Tak z boku říká, že jo? Šmejdi. Parchante, myslíš, že tě nevidím?
do it. Pesco, pesco, pesco. Do pytle. Já tam hodím granát na ty šašky. OK. Kam nás přesune? Po těch schodech. Nějaká lékárnička. Ještě je tak, lékárničky, jedeme dál. Vypadá to, že jsme se prostřelili, ale docela masakrálně. Tak jdeme dál. To bylo opravdu kruté. Už mi jde. Že to máme jít? Parchante. Tak jo, Yoshi. Kde seš? On už je u to? No už jdu. Paráda. Tak jsme se prostřelili teda, tak tak. Já budu řídit, ne. Ne, tak jo. Juhu. Pojďte, Yoshi. Juhu. Hoho, Geronimo. No, a dojeli jsme teda.
Běž, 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 běž. Jak to, že už nemá zbraň? I can't believe you made it out of there. Já taky ne. To byla krutá akce teda. Do any of you know how to hotwire a car? Policie. On si nás všimne jeden. Dělej, startuj, startuj. Startuj, dělej. Nějaký plán. Výborně. Šmejdi. Right, you be on the alert now. This is a two-parter. First, we need to hit that blind spot precisely dead on. Get in possession. Now, go, go, go! Stay in this here mist. No one will see us. Right, this is the second part. We're jumping. Don't hesitate, just do it. As soon as you hit the water, you're gonna hold your breath and swim after me. Whatever you do, stay under the water. You break the surface, we're all dead. There are Nazis fucking everywhere. Now don't think about it. Just jump. Takže. Takže já se s váma loučím, hodinu jsme odehráli, takže vy lajkujte, sdílejte, komentujte, odbírejte a u příštího dílu naslyšenou.